Stačilo pár dní a vďaka vám jsme mohli oznámit vypredané největší haly v Česku a na Slovensku. Viac ako rok pred koncertami. A zrazu prišla správa, ktorú nikto nečakal. Do uměleckého nebe ve věku 68 let odešel zakladatel skupiny Elán Vašo Patejdl. Oblíbený zpěvák, skladatel i klávesista zemřel po krátké a velmi těžké nemoci. Svět populární hudby přišel o další hvězdu. Smutnou zprávu zveřejnili členové jeho kapely. Vašo ale v našich srdcích zůstane navždy. A dodržíme slib, který jsme mu dali. A ako sám Vašo hovoril, poriadna oslava musí trvať minimálne 2 dni. Toto je od nás, pre teba. Ďakujeme.